nejlepší lidi, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte a vítejte u další topový dvouminutovky. Tentokrát s pětkou šílených představ o tom, jak bude vypadat budoucnost ve školách. Příjemnou změnou by mohlo být i to, že škola bude začínat až v 9 hodin. Už dnes se mluví o tom, že studium posunuté o 1 hodinu by mohlo být pro žáky efektivnější, protože jsou vyučováním od 8 hodin vystaveni vlivům spánkové deprivace. Školní den by přitom nebyl nijak delší, protože by s tím souviselo i zkrácení vyučovacích hodin o nějakou tu minutu, například na 40 minut. Konec učebnic. Ty nahradí kompletně holografické tablety. S tablety sice funguje vyučování už dnes, v budoucnu by ale mohly být technologie natolik vyspělé, že žádné učebnice by nebyly potřeba. A digitálně by byla zpracovaná výuka od A do Z. Jako bonus by v třídách nechyběly 3D tiskárny. I ty by zdokonalovaly výuku. Místo aby učitel nebo obrázky v učebnici popisovali cosi, žáci by si dotyčnou věc mohli sami vytisknout, aby si ji mohli vlastnoručně osahat. Robotičtí učitelé. Samozřejmě nemyslíme tím plechové učitele nebo postavy, které mají člověka připomínat. Učitelé roboti budou vypadat jako normální lidé, akorát budou vědět odpověď na jakýkoliv žákův dotaz a jejich algoritmy budou uspůsobeny tak, aby neustále zlepšovaly metody vyučování, které by tím mohlo být o něco efektivnější. Individuální výuka. Zatímco v současné době probírá celá třída jednu věc jednou metodou, v budoucnu by se mohli jednotliví studenti pouštět do specifických úkolů. Někdo by vypracovával úlohu, jiní by byli zaměřený na sledování naučních dokumentů, probírali látku s učitelem a nebo by kooperovali se spolužákem na poznávání světa třeba ve virtuální realitě, která k budoucnosti školství zásadně patří. Přesto by se totiž žáci mohli dostat do jiných světů a jiného prostředí než je třída. Během dějepisu by sami zažili, jak to vypadalo třeba v pravěku nebo ve středověku. V zeměpise by zase mohli cestovat po světadílech. Virtuální realita by tím dokázala i nahradit návštěvy muzeí nebo různé exkurze. Tak jaká bude budoucnost školy podle vás? Napište do komentáře, přidejte like. Jestli nechcete prošvihnout další topovou dvouminutovku, nezapomeňte na odběr se zvonkem. Mrkněte taky na náš Instagram a zase pozítří tady. Adios amigos, čus!